Čau, já jsem Tedy a tohle je moje Supra. Toyota Supra je pro mě jedno z nejkrásnějších aut a jako auto to pro mě bude vždycky na prvním místě a je to pro mě téměř už splněný sen. Jen jak to s některými s námi bývá, tak i tady jsem se bál zklamání a Supru jsem se nejdřív potřeboval vyzkoušet. Podobně jsem to měl třeba s RS6, kterou jsem dlouhou dobu chtěl. Fascinovala mě myšlenka rodinného kombíku s desetiválcem, ale když jsem se s tím nakonec projel, tak auto nebylo takový, jaký jsem si představoval a neprobuzovalo ve mně žádný emoce. Prvním takovým pokusem byla projížďka s mým kamarádem, který měl v E36 swaplay motor ze Supry. Jenomže to auto byl takový kočkopes. Nebyla to ani Supra, ani to nepůsobilo dojmem 36. Sám jsem tou dobu měl 36 v garáži, měl jsem motor 2.8 a bylo to super řidičský auto. Ale když jsem řídil kamarádovu 36 s jezetem, tak to auto nepůsobilo ani dojmem 36, ani dojmem, jaký bych očekával od té Supry. Takže to nebylo ve výsledku nic pro mě. O několik měsíců později jsem potom pracoval v australském Brisbane a Australani milují japonský auta, mají to do Japonska blízko a navíc řídí na stejné straně, tak vlastně těch aut tam je poměrně dost. Takže jsem si našel na Facebooku místní autosrazy a zúčastnil jsem se srazu Queensland Supra klubu. Díky tomu jsem viděl několik Super naživo, měl jsem představu, jak auto vypadá a mohl jsem si promluvit také s majiteli těchto aut, takže jsem se dozvěděl například všechno od ceny dílů a dalších úprav. Získal jsem pár kontaktů a dokonce jsem mi přemýšlel o tom, že si Supru koupím přímo v Austrálii a dovezu si ji do Čech. Ale bohužel jsem se nemohl do žádné Supry posadit ani se s ní projet. Po práci v Austrálii jsem si udělal výlet a dovolenou v Japonsku. V Japonsku jsem sehnal autopůjčovnu kousek od Tokia, která nabízela zapůjčení Supry RZ, což je faceliftová verze s manuálem 6 kvaltem. A do toho auta jsem se úplně zamiloval. Vyrazil jsem tedy zpátky do Tokia na dálnici na Yokohamu, kde jsem to trochu prohnal. A zaparkoval jsem na Daikoku Futo. Daikoku Futo bude znát spoustu lidí, protože v Japonsku se tam odehrávají největší srazy tunerů, nejvíce známé a vlastně sraz tam je každý den. Ale co jsem opravdu nečekal, že po příjezdu za mnou přijde skupinka s fotografem, budou si chtít nafotit Supru a začnou mluvit česky. No ale ve výsledku narazí na dalšího Čecha s autem z autopůjčovny. Další den jsem vyrazil do hor, abych se projel zatáčkami na Akině. Fanoušci Initial D určitě budou vědět. Jelikož byl podzim, tak všechno krásně kvetlo a projížďka horami v Supře byla pro mě opravdu nezapomenutelná. A za mě není lepší způsob, jak poznat japonskou kulturu líp než za volantem klasiky v horách. Ale kvůli drifterům už mají bohužel v každé zatáčce retardéry. Japonská Supra taky nebyla úplně v sérii. Měla zaslepený blow-off, měla velký intercooler a byl tam výfuk od HKS, takže to dělalo ty správné zvuky, ze kterých se mi dělala husí kůže. Byl jsem ve svém živlu a užíval jsem si každou minutu za volantem toho auta až na ty retardéry. Po návratu do Čech jsem teda už věděl, že Supru nutně potřebuju a tak jsem se aktivně pustil do hledání. Problém je, že spoustu lidí a hlavně Čechů považuje za správnou Supru s volantem vlevo, s 6 kvaltem, s manuálem,
jenomže takový auta stojí 2 miliony a víc. Pro představu jenom manuální převodovka Getrag se prodává na bazarech kolem 4 milionů korun, takže jsem ze svých nároků musel trochu slavit. Nakonec jsem na anglickém eBay a Gumtree narazil na červenou Supru v úplně v originálním stavu. Byla v nejvyšší výbavě, což znamená s aktivním flipem, vyhřívaný sedačky, xenony. Jediný problém byl, že to vlastně byl automat a volant vpravo. Dalším problémem a důvod k nízké ceně byl ten, že Supra bohužel stála někomu 15 let ve stodole na jihu Anglie, kde rezla. Její podvozek a spodek auta vypadal jak nějaká válečná ponorka právě vytažená ze dna oceánu. Ale byla to nejlevnější GTE Supra na trhu a já ji prostě musel mít. Doprava z Anglie byla bezproblémová, stihl jsem to ještě před Brexitem, takže bez cla a bez dalších poplatků. Avšak moje první dojmy po tom, co mi auto dovezli, byly velice smíšený. Pro vaši představu, Supra v sérii nedělá o moc větší hluk než například sousedův Prius. Completamente nuevo Toyota Prius. Toyota, vayamos juntos. A moje první potřeba byla okamžitě opravit střechu, jelikož mi do auta teklo. Co jsme sundali kufr, ukázalo se, že stav je ještě mnohem horší, než jsme čekali. Bohužel střecha byla na odpis a můj klempíř musel téměř celý zadní díl střechy vyrobit znovu. Po opravě jsem se Suprou tak měsíc jezdil, jenomže z podzimu byla najednou zima, auto mi stálo tady v garáži, já jsem nevěděl, co s tím, chtěl jsem něco dělat, tak jsme se pustili do rozebírání a vlastně jsem si celý auto do šroubku rozebral sám. 2 kamarádi mechanici mi pomohli vytáhnout motor a Supra odjela za klempířem. Co jsem auto rozebral, tak už to jsou 2 roky a od té doby vlastně ještě nejezdí. Mezitím jsem taky prodal originální evropský díly, což vlastně zahrnovalo přední kapotu se sáním, originální zadní světla, ten aktivní přední spoiler a spoustu dalších dílů, například ty 17 kola originální. Jak říkám, auto jsem koupil úplně v originálním stavu, ale spoustu dílů jsem chtěl nahradit. Takže vlastně prodej mi zafinancoval i nákup dílů nových, což je vlastně například, jak vidíte, japonská kapota bez sání, která se mi líbí mnohem víc, přední nárazník a prahy mám potom z Redox kitu. Rozšíření jsem nechtěl. Nemohl jsem se rozhodnout, jestli si nechám originální křídlo, takže jsem se nechal vlastně obě, takže mám jak to originální kulatý, tak hranatý TRDčkový. Jak vám napovídá i titulek videa, můj cíl je postavit 1000koňový monstrum a na 1000 koní je potřeba velká spousta úprav. Supra by měla mít na klasický benzín výkon okolo 900 koní na nejsilnější mapu. Můj hlavní dodejce dílů je Simon z CBS Racingu v Nizozemsku, který například dodával motor i Mentovi do jeho Supry. Jak vidíte, moje Supra je aktuálně po laku, je to bílá barva, originální toyotácká, je to 040 Super White. Na Supru už mám připravený nový ramena s unibolama, velký diferenciál, nebo například hlava motoru už je připravená s písty a pružinkami od GSC. Avšak spoustu mechanických dílů mi stále ještě chybí. Dál mám připravenou řadu kosmetických dílů, jako například rozleštěné víko ventilů. Na něm bude dekl motoru z Forge Carbonu. Do stejného karbonu mi potom vlastně modelant v Liberci vyrobil kompletní pohledový interiér ze stejného vlákna, ze stejného karbonu. Budíky mám po vzoru TRD s kalibrací rychlosti do 340 km za hodinu a do 10 000 otáček. Vzhledem k tomu výkonu je na Supru potřeba takových dílů a takových úprav, že bych o tom mohl mluvit celou další epizodu. Teď už mi vlastně zbývá převařit tunel na manuál, naskládat interiérovou elektroniku a podvozek, takže letos, doufejme, už by to mohlo vypadat zase jako auto. Pokud chcete moji stavbu dál sledovat, nezapomeňte stisnout like, dejte odběr, za komentáře budu taky rád, jelikož jsem na YouTube nový, tak pomůžete aspoň algoritmu a mě motivujete k natáčení dalších epizod. Tak zase, čau příště.